já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl bude hodně zábavný, protože natáčíme v úterý, je státní svátek a máme prodejnu celou pro sebe a nejsem tady na to rozhodně sama. A teď si asi divíte, proč mám na sobě modrobílou kombinaci a za mnou jsou úplně jiné barvy. To je ten for. My jsme si pro vás připravili takové 4 panely, na kterých si ukážeme, jak tu módu vnímat trošku svobodně. Jakože já sám si vyberu to, co mi sluší a vede mě intuice a vlastně to kouzlo toho, co je pro mě to pravé. Takže dneska tady pozvu Ivu. Kdo je Iva? Uvidíte za chviličku, ale to je úžasná báječná žena, která je nejenom naší zákaznicí, ale také člověk, který sem vnáší jiný úhel pohledu na módu, kreativitu a co na ní skvělé je, že se nebojí. Ona se prostě nebojí vyjádřit, kdo je úplně naplno. Pojď i vy k nám. Ahoj. Ahoj. Všechny zdravím. Tak, já jsem mluvila o svobodě. Jak to máš ty se svobodou a s tím, jak vnímáš módu, nebo co je pro tebe vlastně móda? Móda je pro mě sebevyjádření toho, jak se cítím, jak prožívám život, jak chci, aby mě vnímali ostatní lidi okolo, a hlavně je to o mojí vlastní svobodě a volbě. To je asi to podstatné. A strašně nerada si do toho nechám mluvit. Ale to neznamená, že by Iva nebyla pro každou špatnost. Jinými slovy, když k nám vejdeš a třeba ti řekneme, jestli bys nám neskusila nějaké šaty, které chceme vidět oblečené, tak do toho jdeš, je to tak? Nemám s tím vůbec žádný problém, protože móda je i o tom, že vyzkouším něco, co bych si v životě na sobě nedokázala představit, a najednou zjistím, že to zas až tak špatně nevypadá a že by se s tím dalo něco dělat. Mm-hmm. Inspirace ze všech možných stran, už mám naučené, co mi sluší, v čem vypadám dobře, vybírám si intuitivně barvy. A když do toho přijde něco nového, co mi třeba holky nabídnou, že dostali novou kolekci a potřebují vědět, jak to vypadá na těch lidech, protože na věšáku to není ono, no když už jsem v té kabince, proč bych si nevyzkoušela další nové věci? Takže tě občas překvapí něco úplně nového, jiného? Samozřejmě. U některých modelů prohlásím, pane bože, proč jsem to neskusila už dávno. Je to tak? A Ivi, co to máš vlastně teďka na sobě? Jsi to ty? No, tady tyhle ty šatičky mají svůj vlastní příběh. Mm-hmm. Byla jsem nakupovat s maminkou, chtěla jsem jí udělat radost, tak jsme si vybírali v tomhle tom úžasném obchůdku. A maminka přišla k těmhle s tím šatičkám a říká: Ivanko, tobě by to ale tak strašně slušelo, to jsou šaty akorát pro tebe. No a tady je výsledek. Jsou krásné, jsou pohodlné, materiál je úžasný, ale nejsem to já, to je moje máma. Takže já mám úplně jiné priority a je mi líto, ale tyhle ty šatičky tady v obchodě nechám pro někoho dalšího. Určitě. Já jenom jsem dneska byla tak dobře vyděšená, když Iva řekla, že bych chtěla jako zkusit tohle právě kvůli toho příběhu, že si to jako vyzkoušíme. A já jsem říkala, tohle? Iva? Vůbec, jo? Ano, uměli bychom to dotvarovat, doladit, ale cítíte tam, že už se jako tlačíme do něčeho dodělat? Není to úplně optimální. A jak to vypadá, když je to optimální, se podíváme právě teď. Pustíme si panel, z kterého jsme teda vybírali. Je takový bílo-zeleno-modrý a pustíme si hned k tomu video, co jsme si vlastně my intuitivně vybrali, v čem se my cítíme dobře, a dneska to bude hodně o našich osobách, takže nahlédnete k nám do našeho nitra, jak my vnímáme jeden panel úplně odlišným způsobem a jak se cítíme. Což je samozřejmě dobře, protože neexistují dva lidé na světě, kteří by byli úplně stejní a vnímali každou věc úplně stejně. Svět je barevný. Přesně tak, jdem na to! Thank you.
viděli jste, jak to vnímáme my dvě, tento nádherný zeleno-modrý panel. Některé kousky jsou nové, některé už jste u nás mohli vidět, ale my jsme zvolili jiné kombinace a právě v tomto díle to všechno bude o té svobodě sebevyjádření a o tom, jak vnímat tu módu osobně. My jsme se převlékli a zvolili jsme to, v čem je nám nejlíp z toho panelu. Ivi, proč zrovna tahle volba? Jestli našim diváčkám můžeš říct, proč jsi vybrala len a tenhle vzor a proč vůbec toto? Já s přibývajícím věkem dám hlavně na to, abych se cítila v šatech pohodlně a příjemně. A v horku, které panuje v posledních dnech a předpokládám, že ještě nějaký ten pátek bude trvat, zvolila jsem len proto, že on je chladivý. On je úžasný, nepotím se v něm, když už se spotím, nejde to nikde vidět. Je to volné, je to, mačká se to a nevadí mi to. A krásně se to doplňuje s dřevěnými šperky, které byť nenosím obvykle, tak je to pro mě příjemná změna. Mm-hmm. Protože ti, co mě znají, tak ví, že já jsem hodně okázalá, lesklá a barevná a baví mě, že si můžu vzít na sebe občas i něco, co mě zatáhne ven. Tak jak všichni teďka propagují přírodu, tak do té přírody, že tam to prostě patří. Mm-hmm. O tom to je. Přesně, ono mně přijde, že tahle kolekce šperků není až tak úplně, jak bych to vyjádřila, není úplně jako přírodní, avantgardní, ale je tam taková struktura toho lesku, té okázalosti, té speciálního zpracování. Když se podíváte, když jste to mohli držet, ty šperky, tak pochopíte, že už to patří mezi šperky, i když je to ze dřeva. Je to opravdu jako kolekce, která je překrásná. A je mi jasné, že polovina už je pryč na tom e-shopu, ale ještě jsme tam přidali, ještě pro vás prostě máme další kousky. Takže kdo má rád lehkost, třeba i len, protože za mě dřevo a len nádherná kombinace, tak vlastně vřele doporučuji, přesně jak říká Iva, řekla vám úplně ty nejlepší vlastnosti těchto šatů, které mimochodem mají kapsy. A ty mnoho z vás miluje, takže jenom podotýkám, že mají kapsy. Je to úplně totožný střih, jako jsme v minulém díle měli ty žluté šaty, komu se líbily, tak úplně totožný střih. Já mám na sobě satén, no co si budem povídat, mám ráda lesky, tady vidíte mě jako mě, se mi vždycky líbí, jak zákaznice v obchodě říkají, že mi to všechno sluší. Velice, velice děkuji, je to od vás velmi milé, ale je pravda, že moda je hra a já si v těch pořadech s tím hraju. Ale kdo mě zná blíž, tak ví, že teď tady stojím jako za sebe. Tohle jsem já, ne že bych chodila jenom takhle v saténu a v halenečkách, ale když si můžu vybrat, tak jdu takto. Miluju lesk, víc než mat a zlaté šperky. Takže kdo třeba tápe, jak být okázalý v běžném životě, tak ta okázalost mívá různé podoby. Ona může být v sofistikovaném materiálu, v nádherném střihu, propracovanosti a může být v matu. A nebo může být ještě stále taková ta hodně, hodně viditelná a to vidíte, že to zlato prostě září za každých okolností. To pro vás, kdo zná třeba styly od Tani Havlíčkové a řadí se mezi okázalé styly a neví, jak to uchopit v běžném životě. Za mě tento model absolutně na běžné denní nošení vůbec, jako já to osobně nevnímám jako model, který bych si měla vzít na příležitost. Já to beru jako jdu do práce takhle. Takže ten styl okázalý to takto má a vždy volí toto. Já ten model znám, samozřejmě ho mám v jiné barevné kombinaci a chodím v něm naprosto běžně do práce. Přesně. Dá se to i různě točit? My jsme v tom díle předešlém na jaře vlastně ukazovali, jak se nádherně dá ten materiál prostě vynosit, unosit i stričky, točit trojkombinace. Je pravda, že už tam těch velikostí moc není, ale ještě se dá. Mm-hmm. No a já myslím, že jsme představili tyhle ty kousky úplně na maximum. Samozřejmě je tam spousta modelů, které se vám mohly líbit. Zkoukněte video, běžte k nám na e-shop, mimochodem na www.lagabriela.cz. A my se teď budeme podívat na panel, který je takový zelenkavo-žluto-růžový. A když Iva říkala, že tento model má v jiné barvě,
tak my se teď dozvíme, v které. Vidíte, že jsme úplně jiné, že jsme se změnili. Zajímavé je, že máme na sobě v podstatě jeden stejný kousek, a to je tílko. Ano. Saténové tílko. Super je, že se tam dají regulovat ty ramínka. Mně to teda hodně pomáhá kvůli průramkům, abych si to tak jako stáhla, jak potřebuju. Když potřebuju hlubší dekolt, stáhnu ramínka, nebojím se ukázat, že mám hezké spodní prádlo. Bohužel i tak to funguje. Bohudík. A hlavně tenhle prádlový styl je aktuální. Já vím, co ty a trendy, jako ta svoboda, jak jsi říkala, že vlastně přirozeně jdeš za tím, co máš ráda, co máš vyzkoušené, co máš ráda, a pak zkoušíš i nové věci. S tím souvisí i ty trendy, že? Určitě ano, protože všude v různých časopisech, v modistických pořadech se dozvíte, co se nosí, co se nenosí. Máme informace od různých stylistů, kteří se nás snaží přesvědčit, že tamto je out, to je out, tohle to je super, a všichni musíte chodit v jedných a těch samých věcech. No, ono, ty myšlenky jsou sice hezké, ale ne každému trendy sluší a ne každému sluší trendy v tom množství, v jakém je prezentují ti rádoby odborníci. A schválně říkám rádoby, protože ne všichni, kteří se tímhle s tím zabývají, mají na to vystudované školy a mají vkus, co si budeme vykládat. Hmm. Jo, už jsem se setkala i s tím, že ne všichni tihleti lidi se snažili napasovat trendy na člověka tak, aby mu to slušelo, ale snažili se za každou cenu prodat to, čeho se potřebovali zbavit. Přesně, přesně. Takže ty trendy, ty osobně jako asi, víte, ono by bylo fajn možná se zastavit nad tím, co je to trend. Něco, co vyletí jednou za půl roku, udělá to takové to boom, wow. A pak existuje taková vlna módní. Ta trvá těch 5-6 let a je to vlastně odpověď na situaci ve společnosti. Vždycky to tak je. Za mě je chytřejší následovat vlnu a nejít po těch trendech. Následovat vlnu, buďte si jisté, že žluté a zelené se tak nezbavíme. To prostě cítíte určitě, když se napojíte jakoby na to, co se děje venku. Žluté je slunce, zelená je prostě část planety.
před chvilkou jsme měli modrou vlastně, takže další. Takže je to návrat jakoby k přírodě, návrat k sobě, k svému nitru. A ono to s tím vlastně souvisí. Takže dalších x let se povane tady tyhle ty barvy se budou jenom trošičku měnit, budou se měnit jejich odstíny, ale takové to, když vám někdo řekne, tak když máte ledvinku, jste in, za 2 roky nemáte ledvinku, jste out. To není dobře. Člověk by si měl najít to, v čem se on sám dobře cítí, kdy on i vnitřně cítí, že mu sluší třeba konkrétní barva nebo inklinuje k nějakému tónu, a toho by se měl držet a měl by se toho držet zuby nehty, protože jedině tam ten člověk vynikne a prostě bude mu to slušet celý život. A bude zářit, ať je v jakémkoliv věku. Ať je jakékoliv postavě, je to tak? Tam, je to, tam se to potom úplně jakoby, tam je to jedno. Tam prostě najednou víte, že jste doma. I vy k té kolekci, líbí se ti mramorování, líbí se ti ten nápad? Nebo... Já jsem už trošičku starší ročník, takže já pamatuju doby, kdy jsme všichni doma batikovali. A ty mramory, to je vlastně úžasná batika a hraní si s barvami. Mm-hmm. Takže já jsem se vrátila zpátky do no nemůžu říkat, že do dětství, jo? No to byla spíš puberta, ale takový ten krásný čas, kdy prostě barevnost vládla světu a nikdo jsme neměli nic stejného. Mm-hmm. A to mě na té modě baví. Nemám ráda velké kolekce, přiznám se, nemám ráda velké řetězce, protože tam potkáte potom 100 lidí, kteří mají všichni stejné tričko. A to mramorování, ten kousek, každý je jiný, takže mám šanci, že nepotkám nikoho jiného v stejném modelu. Ne, protože ta látka samozřejmě jednou vyjde ten rukáv žlutý nahoře, jedno tak, takže vlastně každý kus je originál, včetně vlastně té sukně, tady máte víc zelené, tady žluté, vůbec negarantujem, že to takhle přijede přesně, takže je to pro ty kreativní lidi. Ty sama, já jsem tě takhle jako přizvala sem a říkala jsem, že jsi kreativní člověk, jak ty se vnímáš? Nebo jaké tvoje povolání, to by bylo možná fajn tady říct. Já se přiznám, já jsem účetní, která žije čísly a je to povolání, které mě baví a naplňuje a každému klientovi říkám, víte, vy mi donesete hromadu dokladů v tašce nebo v nějaké krabici a já vám to krásně seřadím, takže je to, jo, řeknete si, zaučtuje doklady, udělá v tom pořádek a má v tom jasno, žádná kreativita v tom není. Já se přikláním k tomu, že i účetnictví je kreativní, protože musíte u něho myslet. A kreativita je o tom, že přemýšlíte o daném problému, no problému, o dané výzvě a hledáte cestičky, aby to vypadalo prostě co nejlíp a nejsprávněji. Správně vůči finančnímu úřadu a co nejlépe finančně vůči tomu klientovi. O tom je to. A to stejné potom vlastně dělám i v té modě. Přesně, teď mě i mě úplně napadlo, že vlastně já to mám úplně stejně. Vejde člověk, nacítím, teď záleží, co vysílá, jestli vysílá chaos, jestli vysílá jasné linky. A pak vlastně uděláme strašný chaos oblečení, vyzkouší si toho strašně moc, teď zjistíme kudy tudy a pak už se jede tou čistou linkou a to je ten nádherný efekt, který se vytvoří a ten zákazník prostě září, ta žena se rozzáří, je spokojená, na něco si musí počkat, něco jakoby dozraje teprve, chápu, že na někoho můžu být rychlá a jako hned mu ukázat vyšší linku, než kdy si on vlastně představil. Takže o tom tady dneska, o té svobodě modní vykládáme. A samozřejmě vidíte, že dá se to ladit různými způsoby. Mohli bychom se takhle propojit a vlastně já si vzít halenku od Ivy a ona ode mě sukni a prostě mohli bychom to všecko prokombinovat. Ta kolekce v tomhle panelu je hodně zajímavá, hodně taková propojitelná a kreativní. No a protože pro vás máme ještě další kolekci, tak tam najdete krémovou, černou, opět je to taková batika v podstatě na saténu, ale trošku jinak, řekla bych ještě víc tak extravagantněji. A jak to vypadá, se podíváme teď. Thank you.
Slíbená batika, vy jste viděli na videu. I vy, jaké to je mít na sobě něco tak jiného? Je to jiné? Je to určitě jiné. Je to měkoulinké, je to pohodlné, je to do chladnějších dnů, protože samozřejmě mám na sobě sáčko a kombinézu a je to variabilní. Ano, přesně. Jedna verze, druhá verze, tady už se ukazuje další panel, který bude poslední, ale to předbíhám. Máš to zkombinované s overallem? Ano. Overall, já se musím pochlubit, ten overall je naprosto skvostný, slušivý. A chápu, dámy nemají rády overally, protože po 2 hodinách, když chcete na záchod, vyslaknete se celá. Musím to tak říct, bohužel. Ale ten efekt toho overallu, jako to nemá chybu. Dělá nádhernou figuru, sková, co jde. Nemám ideální postavu vzhledem k věku a zaměstnání, ale tady v tomhle tom já se cítím jak gabka, jak modelka. Děkuju. Ne, skutečně my máme ty overally i do 44. Iva má na sobě teď v tuto chvíli 40. A já vám řeknu, že viděla jsem, prodávala jsem ten overall ve velikosti 44 a žena vypadala o polovinu prostě hubenější. On tím, že má Bčko, má rukávek, tady má to řasení krásné, tak on schová, co má. Volné vlastně široké kalhoty ve spod, trošku zkrácená délka. Všecko je to pružné, přesně jako mám na sobě a šaty, úplně žvíkačkové, takže v tom se dá dělat všechno. No a nejenom to, že se v tom dá dělat všechno, ale i víc, co se s tím dá dělat ještě? Za chviličku se vrátím a ukážu vám variantu pro ty, které mají problém tady s hrudníkem, protože všichni víme, že čím jsme starší, tak tím víc nedokonalostí tam máme a nechceme ho ukazovat. Tak mi dejte 3 minutky. To bude určitě rychleji, Iva, rychle. Tak. Co se týká těch kousků, co tam ještě vlastně přibyly, tak jsou to šaty ze značky Top Biz. V takovém zase duhování. Není to úplně klasická batika, ale je to duhování. A tam je právě výborné, že součástí těch šatů je vnitřní díl a pak venkovní díl. Takže kdybyste náhodou ten venkovní díl, ten vrchní, kde je voda, chtěli nosit třeba na plavky, na dovolené, tak ten vnitřní můžete nechat na pokoji a je to večer, jdete na večeři, dáte si i ten vnitřní díl. Samozřejmě všechny tyto věci je možné nosit i na svatby a na různé události.
události. Záleží skutečně na vás, jak s těmi kousky naložíte. A Iva už se nám vrátila. Tak. A tady je to, co jsme vám chtěli ukázat. Je to vrstvení a nebojte se toho vrstvení. Hmm. Je to obyčejné tričko, které je skoro ke krku. Mohli byste tam použít i rolák, když by bylo extrémně chladno. S dlouhým rukávem to pak můžete nosit nejenom v červenci, ale i v listopadu. Přesně tak. Nebojte se toho. Když to nevyzkoušíte, řeknete si, jo, ona si vrství, protože ona je štíhla, všechno na ní funguje. Na mě taky nefunguje úplně všechno. Nejsem nejštíhlejší. Mám výhodu, že mám široké ramena, ale to je jediná výhoda, kterou mám oproti ostatním ženám. Jo. Takže, jo, skovala jsem, co se mi nelíbí. Pánové mi můžou koukat do výstřihu, jak můžou, a neuvidí ale vůbec nic. A je to model vhodný i pro bujnější poprsí. Mm-hmm. Jo? Nemusíte mít strach, že vám tady z toho něco vypadne. Přesně, já mám na sobě vlastně šaty z Munary, to samé, tam prostě dáte větší prsa. A díky této vazačce vlastně nebudete jako kolina s prominutím, protože tak se to říká, že když ty prsa prostě jako, že jo, máte a pak vám ta látka sjede dolů, tak nepůsobí ta žena úplně štíhle, i když může být štíhla jako vosa v pase. Samozřejmě. Takže vazačka, kterou skrotíte podle toho, jak moc štíhlá jste, tak moc ji zavážete. No a je jasné, že prostě ta žena má poprsí a je štíhla. To jsou ty fígle, které vlastně celou dobu vykládáme, že ty chytré značky a ty chytré věci jsou skutečně úplně diametrálně někde jinde. A proč? No protože myslí na vás, myslí na ty ženy, aby vypadaly co nejlépe. A i za náma je panel, na který se dívají celou dobu divačky, tak jdeme do něho. Já se těším. Tak jdeme na to.
A jsme u hlavního panelu, který jsme vám chtěli ukázat. Paráda. Jsem nadšená těma šatama. Lehoulinké, nadčasové. Květy sluší 99% žen, i když oni tvrdí, že jim absolutně nesluší. Je to tak. Jenom si musíte vybrat správnou velikost květu. Ano. Jo? A správný kontrast. A správný samozřejmě. Doplnila bych to o to, že tohleto už tady bylo. Nosila jsem to před 20 lety, nosila jsem to před 40 lety a zase se to vrací. Určitě. Takže za mě palec nahoru, až si příště půjdu tady nakupovat, vím, po čem šáhnu, bude-li to ještě tady. No to je pravda, někdy je to divočina tady, ale je to krásná kolekce, teda teď máme na sobě vlastně tady třeba kombinace značek Esquale Monary. Už jsem vám říkala, že my to tak kombinujeme, aby to vlastně k sobě všechno klaplo, abyste to měli prokombinované i v rámci různých značek. A ještě těm, co řeší tóny, tak bych ráda řekla, že tenhle ten odstín je více do studena a tento je více do tepla. Takže kdo řeší barevnosti opravdu hodně, tak všechny ty materiály, které jsou z toho tenslu v podstatě, z toho padavého materiálu, včetně těchto šatů, budou více do tepla a tento celý kostýmek je trošičku více do studena, takže ať si vyberete ten správný odstín. Ne, vždycky ty kamery tady vevnitř, skutečně jako děláme všechno proto, aby to bylo nasvícené, tak aby to byly reálné barvy, ale proto natáčíme co nejvíc venku, protože tam to uvidíte skutečně jakoby tu barvu, kterou to má. Fotky produktové můžou zkreslovat barvy. A úplně na závěr se Ivy ještě zeptám. Ivy, měla jsi to tak vždycky, že jsi věděla, po čem šáhnout? Nebo je to proces, nebo spálila se z někdy? Řekni to našim divačkám, protože každý si myslí, no, ta paní Premusová, to sluší všechno, ta má dokonalou postavu. Jo, a tak jakoby si myslí, že já mám všechno tak jako dokonalé. Jak to máš ty? Všechno je postupný vývoj. Mm-hmm. Jako každé dítě jsem začínala tím, že jsem oblíkala to, co mi dala maminka. Ano. Měla jsem babičku Švadlenu, ta mě taky oblíkala podle návrhu mojí maminky. Mi ušila modely, které nikdo jiný neměl. Jenomže potom jsem se ve 12 letech naučila šít. A od té doby se neustále zdokonaluju v tom, co bych chtěla, co mi sluší, a byla to spousta pokusů a omylů, než jsem přišla na správné barvy, střihy, na věci, ve kterých bych se cítila dobře. Nedejte se mýlit. Chodila jsem do sekáčů, chodila jsem k Číňanům, chodila jsem po supermarketech. Když nebyly peníze, brala jsem všechno, co bylo. A někdy, když se podívám na staré fotky, tak mě jímá hruza. Ale na druhou stranu, pak už se tomu smějem. Jasně. Jo? Všechno to je prostě vývoj. A teď už jsem ve věku, kdy vím, po čem šáhnout. Gabka mě zná, ví, že já jsem takový hodně chamelon, že to, co sluší mi, nesluší hromadě dalších lidí, protože já volně přecházím mezi studenými a teplými tóny, což může být pro některé dámy handicap, protože ty to mají jasně dané, ale nebojte se experimentovat. Přesně. Nic horšího, než se zasmějete a řeknete, no tak to je teda hrůza, se nestane. A věřím, přesně, že všechny najdete něco, v čem budete vypadat opravdu skvostně a cítit se jako královny. Ano, a tím bych to jako ukončila, protože abyste se cítili jako královny, o to nám jde. O to nám jde, když balíme balíčky, když je parfemujeme, když je balíme do růžového papíru, aby když otevřete tu svoji krabičku, která vám dorazila, tak aby to bylo to, ano, tady se o nás ženy pečuje. I na tu dálku, když přijdete sem, tak se o vás bude pečovat. Jenom se musíte nechat. Pak si užijete zážitek a když nás necháte, tak otevřete jakoby skutečně ten prostor, který může být hodně daleko za hranicemi, které jste si stanovili vy, vaši rodiče,
já nevím, synové, dcery často taky, ono to nejde jenom ze zhora, ono to kolikrát jde i ze spoda, takže dcera řekne, že je to out, mamince se to líbí a je konec. Ano. A maminka jde domů s ničím. I toto se děje, to je ta praxe, to je ta realita. No a když jsme u těch obchůdků, tak já mám jednu smutnou zprávu. Teď stojíme aktuálně v La Gabriela Opava. Bohužel La Gabriela Ostrava, byli jsme nuceni ji zavřít. Přešli jsme, přečkali jsme s Anet všechny koronavirové lockdowny, já nevím co všechno. Ale úplně poslední tečka byla, že nám začali dělat fasádu a až vlastně na 2 měsíce nám skoro znepřístupnili průchod a hodně znemožnili práci. A to už jsme věděli, že bude problém. Takže jsme se rozhodli radši se věnovat a tu energii přesměrovat vám, v podstatě v podobě těchto pořadů, že jí pořád bude dostatek té energie a samozřejmě zpátky vrátit jakoby víc energie tady na Opavu. Já si velmi cením všech našich zákazníků a je mi velmi líto, že v té Ostravě ti, co nás měli rádi, už nás tam nenajdou, ale víte sami, na www.lagabriela.cz najdete velkou část vlastně toho, co nabízíme. A když, dámy, není to daleko z té Ostravy, je to opravdu kousíček, pokud vlastníte auto, jste tu za chvilinku a já prostě si stojím za tím, chci mít holky tady perfektně na škole, nemusí tady být perfektní servis a tady ho prostě dostanete. Jsem tady pořád, takže je tady ta jistota, že prostě o vás bude postaráno perfektně. A plus samozřejmě ta práce na tom pořadu je náročná a co si budeme vykládat, bylo to už na hraně a tohle byla taková poslední tečka, kdy jsme se prostě rozhodli, že tu Ostravu pustíme. Někdy se člověk musí smířit s tím, že něco, co vybudoval, prostě končí, ale my rozhodně nekončíme a budeme tady pro vás. A s Ivou se vlastně můžete občas i setkat tady, když přijde na kafe. Ano, musím se přiznat, La Gabriela je pro mě takovou osobní drogou a od těch svých milovaných čísel utíkám sem už jenom proto, abych se mohla podívat na něco hezkého a přiznám se, málo kdy odcházím s prázdnou. Je to fakt, ale zase já ráda vidím Ivu, protože ona vždycky přinese jako zákazník novou kombinaci, jiný úhel pohledu a o tom to je. A já bych chtěla, abyste si uvědomili, že o tom to je se navzájem takhle inspirovat, prostě zažívat, užívat tu energii a dělat si ten den hezčí, protože těch věcí, co vás přes den potká, může být negativních docela dost a ona je spíš otázka, jak se na to díváte a jak to zvládnete ten den prostě vybalancovat, abyste si nechali tu svoji energii. A to oblečení vám může ale neskutečně pomoct, protože když jste špatně oblečená, tak si jedete dolů mnohem rychleji, než když jste oblečená ve svém stylu, ten vás naopak podporuje i v těch nejhorších chvílích. S tím se s váma loučím. Ahoj. Mějte se krásně, nashledanou. Děkujeme za všechny vaše objednávky a příští čtvrtek na YouTube La Gabriela opět v 18 hodin. A mám pro vás překvapení, představím vám novou kolegyňku, která bude s námi tady v Opavě. Takže bude i pár novinek v podobě tohoto. Mějte se moc hezky, nashledanou. Nashledanou.